Tak. Je tady pan Odvárka? Je. Tak se podíváme na pár zprávěček. Samozřejmě Facebook žil panem Ransdorfem, to nemohlo být jinak. Čili tady vyšel jako na falešný titulce Forbesu a celkem mě to nepřekvapuje. Podíváme se na další tvořivost, která se na Facebooku objevila. Podle posledních informací se poslanec Ransdorf nenachází na Krymu, nýbrž se chystá do Krymu. Tak je dobrý. Tohle je takovej ruční Ransdorf Míla, 350 milionů euro, bank account is mine a tři křížky. Že to je zřejmě ten papír, co tam odevzdával. Pařba ve Švýcarsku. Tam se jelo naplno. Tak to máme všechno. Vidíte, že minimálně té tvořivosti to prospělo. Prostě v osadě dlouho takováhle událost nebyla. To by bylo všechno.